Zdravím vás z prvního dne E3, z prvního tedy oficiálního dne, kdy se otevřely brány LA Convention Center. Vešel jsem dovnitř, půl jsem tam jako loď mezi davy lidí, kteří tady chodí a proudí, abych nasál tu atmosféru a samozřejmě abych viděl už nějaký první hry. Mám spoustu poznámek, viděl jsem spoustu zajímavých titulů, viděl jsem Stronghold, viděl jsem Sunset Overdrive, viděl jsem Zaklínače, viděl jsem a hrál jsem Evil Within a tak dále, tak dále. To opravdu hodně. Ještě dneska večer místního času půjdu se podívat víceméně na všechny tituly, které tady jsou hratelné pro Xbox One. To znamená, prostě Forza tam bude určitě a další hry, Destiny doufám a tak dále, který si budu moct zahrát a samozřejmě vám do Prahy sepsat už konečně klasický papírový nebo textový dojmy. Nicméně důvod, proč točím tenhle ten videoblog, je hlavně ten, abych tak malinko jako vyjádřil ani ne zklamání, to snad ani ne, ale spíš takový jako překvapení v tom smyslu, že vlastně celá ta slavná E3, o který spoustu lidí mluví, jako že se to nedá zvládnout a že je tady strašně moc lidí a že tady je hrozný hluk a nikdo nikoho neslyší a nikdo neví, kam se má procpat, vlastně není o nic horší než Gamescom. A já bych řekl, že dokonce Gamescom je ještě šílenější, že je tam ještě mnohem víc lidí, že je tam ještě mnohem víc hluku, že je tam ještě mnohem víc barviček. Já samozřejmě chápu, že to tady kolem duní a pravděpodobně to slyšíte na pozadí toho, co říkám, že je tady opravdu spoustu lidí a je to velká akce, ale fakt jsem byl překvapený tím, že vlastně mě to ani nějak jako nezaskočilo, byť jsem tu poprvé, a že to vlastně všechno krásně zvládám. Příští den, to znamená v úterý, opět nevím, kvůli tomu posunu času a podobně, kdy se dostanete k tomu videu, takže říkám úterý, mám zase na programu Ubisoft převážně, takže uvidím a budu hrát všechny nové hry od Assassin's Creed, od Division, co tam ještě je, za další tituly Far Cry samozřejmě, takže i z tohohle z toho budou dojmy, bude to takovej Ubisoftí den pro vás, opět asi někdy v úterý večer, spíš ve středu přes den nebo dopoledne. Samozřejmě těch dojmů bude tolik, že si necháváme celou řádku věcí i vlastně jakoby ex post až poté, co skončí E3, ale určitě o ně nepřijdete, budeme vám to dávkovat za A tak, jak to přijde, a za B taky podle toho, co usoudíme, co je nejdůležitější. To první, co budu dělat, je samozřejmě Zaklínač, mám i videorozhovor s jedním z vývojářů, takže doufám, že se máte na co těšit. Rozhovor byl z mojí strany vedený tak, aby jsem se neptal na věci, které už všichni známe, ale aby jsem ještě vytáhl nějaký další informace, třeba od Siri, anebo Jennifer, takže se máte na co těšit. A to je ode mě pro tuhle chvíli asi všechno. Já jdu pokračovat dál. Teďka jdu ještě na ukázku her od Atlusu. A pak večer právě už ten zmiňovaný Xbox, kde bych si snad měl teda zahrát všechny ty oznámené nebo respektive představované hry na Xboxové konferenci. Takže sledujte dál Hrej.cz, sledujte náš živý blog, sledujte novinkový zpravodajství od kluků z Prahy a sledujte i mě tady přímo z LA. Doufám, že se vám to zpravodajství líbí a že vám nic nechybí. Zase zítra se uvidíme. Ahoj.